Vážení přátelé, milí hosté, vítáme vás co nejsrdečněji zde v Trstenici na 18. ročníku již tradičních trstenických dožínek. Jsme rádi, že i dneska v tom nepříliš pěkném počasí jste se sešli takhle v hojném počtu. A teď už vám řekneme vlastně, co to dožínky jsou, nebo proč dožínky vznikly. Podle národopisné encyklopedie Čech, Moravy a Slezska můžeme původ dožínek spatřit v dávné předkřesťanské slavnosti díku vzdání za úrodu a přinášení oběti bohanskému božstvu. Oslava ukončení žatvy se v různých formách udržovala na selském hospodářství, konala se už ve středověkých městečkách, po mnoha generací tvořila součást života robotníků ve feudálních velkostatcích. Rozvinutí dožínek jako společenské slavnosti na venkovských panstvích od sklonku 18. století souvisí s osvíceným zájmem šlechty o podaný lid, selskou rustikální kulturu. To se projevilo například i v aranžmá selských dožínek při korunovaci panovníků v roce 1791 a 1836. Z magického základu vychází obyčeje s posledním snopem a věncem. Příznačně pro dožínkovou slavnost celé středoevropské oblasti. Poslední snop, nazývaný všeobecně starý, bába nebo žebrák, nevěsta i veruna, vezli ženci na poslední fůře postavený klasy z hůru a ozdobený kvítí. Jeřabinami, pentlemi, kytkou, někdy také věncem z obilí. Měli být zvláště velký, těžký, aby taková byla i příští úroda. Někde mu ženci, ženci dávali figurální podobu, strojili do mužských nebo ženských šatů, zavazovali do něj vázačku, která zůstávala v práci poslední. Poslední živý snop byl pak zdrojem zábavy, tancovalo se s ním nebo okolo něho. Z něho vymlácené zrno se uschovávalo do příštího roku na setí. A to podstata toho, aby to vlastně obilí nebo ta úroda příští rok byla zase velmi dobrá. A jádrem dožínkové slavnosti je věnec upletený z posledních kladů obilí a dalších rostlin a akt jeho předání hospodáři. Dožínkový věnec se schovával do Vánoc nebo do příštích žní zavěšený v komoře a zrní se dávalo slepicím na štědrý večer, aby dobře nesli, kravám, aby byly dojné a užívalo se i jako léčebný prostředek při onemocnění dobytka. Zrno z věnce se předávalo do nového osiva, aby bylo zaděláno na hotovou úrodu. Teď už nám dovolte poděkovat těm, bez kterých bychom tuto slavnost dožínek nemohli uspořádat. Jsou to? Pardubický kraj. Uzeniny Kořínek. Inženýr Bartoš Kávoviny Pardubice. Restrial Praha. Stavitelství Jokeš spol. SRO Morašice. Automotodíly Netolický Svitavy. Zemědělské družstvo Trstenice. Zemědělská farma Sotona Trstenice. AG Majwald AS Litomyšl. Brusírna Válců Lopal. Statek u Ležáku a dopravní stavby Delta Lubna. A zvláštní poděkování patří oblastní charitě Polička, která pro nás vyrobila stužky ke vstupinkám. A teď už k vlastnímu zahájení 18. ročníku trstenických dožínek. Poprosím průvod, který se řadil tamhle za tělocvičnou, aby vyrazil a přinesl nám věnec a něco dobrého. Thank you.
Vážení přátelé, milí hosté, vítáme vás tady srdečně zde v Trstenici na 18. ročníku již tradičních trstenických dožínek. Poprosíme o předání dožínkového věnce starostovi obce spolu s projevem poděkování za úrodu. Vážený pane starosto, dovolte mi, abych jménem všech trstenických zemědělců vám předala tento dožínkový věnec jako důkaz úspěšně ukončené trizně a děkuji vám za dosavadní skvělou spolupráci. Samozřejmě nemůžeme opomenout symboly hojnosti, a tím je chléb, sůl, výborné koláčky a nesmí chybět ani slivovice. Tak a my teď předáme slovo panu starostovi, aby oficiálně zahájil dožínky a představil nám hosty. Krásné poledne, jsem chtěl začínat tímto slovy. Bohužel, jak vidíte, tak počasí nám moc letos nepřeje. Přesto jsem velmi rád, že jste si našli čas. I v takovém počasí jste přijeli k nám do Trstenice na tuto pro nás velmi významnou akci na trstenické dožínky. Celý tento víkend vlastně zahájil divadelní spolek Vojnarka. Krásným divadlem, pokud jste byli se podívat, tak jsme taky velmi rádi. Každý rok, nebo já už jsem to říkal vlastně na Majové křídlovce, kterou pořádáme v květnu, že vy jste právě ten hnací motor. Vždycky, když potom přijdu, potom týdnu nebo 14 dnech příprav a kouknu na to, že i v takovém počasí se sejdete v takovém hojném počtu, tak jsem za to velmi rád a jste pro nás takový ten hnací motor, protože vždycky si řeknu, má to smysl a ta práce nebyla úplně zbytečná. Budeme rádi, pokud se budete jezdit často na každou akci a vždycky přijdete nějaké lepší počasí. Dovolte mi, abych vás seznámil s hosty, kteří přijali pozvání na dnešní trstenické dožínky. Mám velkou radost, že můžu předat slovo hejtmanovi Pardubického kraje, panu Nektorickému. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Je mi velkou ctí, že jsme opět mohli jako Pardubický kraj podpořit tuto akci z jednoho důvodu. Dožínky se často slaví, ale musím říct, že tady na Svitavsku jste snad poslední, kteří je slaví takovým tím klasickým českým způsobem. A jsem za to velice rád a proto si myslím, že je potřeba opravdu tuto akci podporovat i nadále. Pan starosta zmínil počasí, ale já upřímně vám řeknu, že přestože dnes není úplně v Lídně, tak na druhou stranu já mám radost z letošního počasí, protože konečně zažíváme tradiční, normální české léto bez extrému, na které jsme si pomalu zvykali v minulých letech. Takže i z toho důvodu
Pokud já mám správné informace, tak úroda v letošním roce je poměrně dobrá, minimálně průměrná ve většině České republiky a to je samozřejmě dobře. Takže nezbývá, než si přát, abychom česká léta, klasická česká léta zažívali i nadále, abychom nemuseli řešit ty nepříjemné výkyvy počasí jako povodně, sucha a podobně. Užijte si dnešní den, myslím, že přestože je chladněji, než bylo včera, tak atmosféra je skvělá. Díky moc. Děkujeme. Dalším hostem je starostka obce Morašice, zastupitelka v Pardubickém kraji, paní Hana Štěpánová. Dobrý den, vážení přátelé. Jsem ráda, že vás mohu zase pozdravit. Je mi ctí, že jsem mohla navštívit a děkuji za pozvání panu starostovi. Já nebudu zastírat, proč jsem tady. Přišla jsem za vás pozdravit za starosty a nezávislé, ve zkratce STAN. Tedy v letošním létě stanujeme a jsme starostové a nezávislí. Jsme uskupení starostů a místostarostů, kteří se s vámi potkávají každý den, znají vaše starosti, radosti, problémy a víme, co potřebujete. Zároveň jako starostové se potkáváme se zákony, které přicházejí z nejvyšších míst, tedy z Prahy, z parlamentu a víme, že jsou často velmi špatně udělané, nedodělané, někdy dokonce škodlivé. Pokoušíme se toto uvést všechno do souladu s tím běžným životem a s tím, co nám posílají z vrchu. Chtěli bychom se zase jako starostové dostat do zastupitelstva Pardubického kraje, protože to je místo, ze kterého se tyto všechny věci nechají řešit. Ale samozřejmě záleží na vás, koho si vyberete. Ještě bych přece jenom řekla, že jako starostové máme už nějakou zásluhu, a to velkou zásluhu. Podařilo se nám změnit jeden zákon, který posílá od roku 2013 do vesnic a měst větší peníze. Přicházejí nárokově. No a samozřejmě ve vesnicích i městech je to vidět. Opravuje se více, staví se silnice, nové chodníky, opravují se budovy. Takže bychom rádi dál vám pomáhali, ale musí se nám podařit, abychom se zase do toho Pardubického kraje dostali. Ale stejně je to na vás, koho si vyberete. Takže vám přeji šťastnou ruku a k dnešnímu dní vám přeji příjemnou zábavu a děkuji za vaši pozornost. Tak já musím potvrdit, že paní Štěpánová se za malé obce rve jako lev, takže určitě ji podpořte. Dalším významným hostem je starosta města Litomyšl, pan Radomil Kašpar. Dobré odpoledne, hnací motore, dobré odpoledne, sousede. Já jsem si říkal, víte, jak se pozná, že před volbami většinou je na jevišti vyprodáno. Ale já nebudu otravovat volbami. Já tady ani nejsem jako starosta Litomyšle, i když my máme své polnosti, ale většinou je pronajímáme, takže nehospodaříme, ale jsem tady především jako předseda mikroregionu Litomyšlsko. Včera, když bylo ještě to hezké počasí, tak jsem sednul na kolo, protože v Proseči se světila kaplička. Jel jsem tam na kole, vzal jsem to přes Morašice a nahoru na Vidlatou Seč a opravdu jsem míjel už jenom Strništi a měl jsem z toho radost. Dokonce na některých polích už nebyla ani sláma, už to bylo všechno pod střechou. A tak bych chtěl poděkovat zemědělcům, protože zemědělci nás vlastně živí, poděkovat jim za jejich práci a poblahopřát k tomu, že mají úrodu pod střechou. Říkal jsem si, že v tom svém krátkém projevu také něco slíbím. A já bych tady rád slíbil jednu věc, protože v tomhletom období, kdy už jsou jenom Strniště, tak zpravidla v tom zemědělském roku pak dochází k tomu, že se musí zaorat a u toho zaorání se také musí pohnojit. A Litomyšl je v takovém dělíku a tohleto období srpna, září, kdy se hnojí a nejsou úplně ideální tlaky, tak já jako starosta mám spoustu e-mailů a telefonů, starosto, udělej s tím smradem něco. A já bych tady chtěl slíbit, že nic s tím smradem samozřejmě neudělám, protože mě je jasné, že zkrátka do těch polí se musí živiny nějak dostat, takže já bych chtěl slíbit, že i letos vydržím ty ataky našich městských spoluobčanů a budu držet palce, aby i příští úroda byla dobrá. Hezký den.
Tak já bych ještě rád připomněl, že pan Kašper je předseda mikroregionu Litomyšlsko, paní Štěpanová sedí v radě mikroregionu Litomyšlsko a díky mikroregionu Litomyšlsko tady máme tento nádherný obrovský stán. Další slovo předám tradičnímu hostu, panu senátorovi Radku Martínkovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. Senátní volby jsou naštěstí až za 2 roky, takže vás nemusím přesvědčovat žádnými velkolepými myšlenkami, ale spíš jsem rád, že jsem se zas mohl přijet. Musím říct, že jsem taky rád, že přestalo pršet, takže doufejme, že tady strávíme společně pěkné odpoledne a vy možná ještě také večer. Já bych chtěl poděkovat našim zemědělcům, protože opravdu to nemají lehké a po letech hojnosti přicházejí zase léta problémů. Budeme se snažit jim trošku aspoň pomoct, ale jak jistě víte, není to jednoduché. Chtěl bych také poblahopřát a poděkovat všem, kteří tuto slavnost organizují, protože stát nestojí na tom, na politicích a určitě nestojí i na nejrůznějších sděleních, sdělovacích prostředků, ale stojí na tom, že existuje řádná rodina, že existuje sousedství v jednotlivých obcích a že lidé mají rádi svoje místo, kde se narodili, kde žijí a také vlast, která je jim rodná, to znamená Česká republika. A tím, že vy tuhle slavnost tady provozujete, udržujete tuto tradici, tak tomu velmi přispíváte. Tak ať se vám program podaří, ať Česká beseda vyjde a vám všem, ať se tady, nám všem, ať se tady líbí. A děkuji za pozornost. Posledním hostem je člověk, který nám řekne něco k úrodě letošní a je to předseda Zemědělského družstva Trstěnice, Pavel Krejza. Tak dobré odpoledne. Předně děkuju za pozvání Romanovi, že mi dal možnost tady vystoupit. Krátce, kdybych chtěl zhodnotit ten letošní rok, letošní sklizeň, tak myslím si, že místní zemědělci mají dneska už sklizeno. Myslím si, že je co oslavovat. Ty výsledky jsou opět poměrně dobré. Ty poslední roky nám v rostlinné výrobě přejí. V živočišné výrobě už je tomu naopak, to je složitější. Chtěl bych poděkovat i tady předešlým řečníkům, hostům za podporu zemědělců. Je potřeba, aby jsme takovýhle lidi tady okolo sebe měli a který vnímají reálně ty problémy toho zemědělství, které prostě jsou a patří na ten venkov. Takže děkuji i vám za návštěvu. Je vidět, že je tady hodně skalních, který i bez ohledu na počasí vždycky přijdou, což je asi dobře. A přeju příjemný odpoledne a můžeme společně oslavit, že je sklizeno a nikdy to není samozřejmost. Vždycky je to pro nás poměrně složitá záležitost a jsme rádi, že se nám to zase podařilo a že ta celoroční práce má nějaké výsledky. Takže děkuju a příjemný odpoledne. Tak jste si asi všimli, že já jsem takový nejhorší zatím řečník, ale já na tom budu pracovat, slibu do příště. Ještě bych vás rád seznámil tady s areálem. Díky zemědělskému družstvu Trstěnice máte zde vystavenou moderní zemědělskou techniku. Farma Sotona pro vás připravila malý zookoutek. Dál bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na tomto vlastně víkendu, protože těch sil byla zapotřebí spousta. Děkuju za výzdobu areálu, děkuju za přípravu celkově tohoto areálu. Hezky se bavte. Užijte si toto odpoledne, ať se vám tady líbí a přijďte zase. Tak oficiality máme za sebou a může začít bohatý kulturní program. Poprosíme o vystoupení České besedy z Mistrovic. A ještě vám teďka představíme, že uvidíte lidový tanec Husar, pardon. Oh,
Děkujeme České besedě z Mistrovic za jejich první vystoupení. Uvidíte je ještě jednou. A nyní přivítáme na pódiu se svým prvním vystoupení trstenické ženy s dětmi. To je velké překvapení pro dnešek. Tomáš Sotona, Marie Kopecká a Vendulka Siglová, Jitka Kovářová a Jakub Hárovní, Jana Elčmirová a Zuzanka Vomáčková, Zdena Kadidlová a Matěj Sejkora, Alena Siglová a Evička Šplíchalová, Jiřina Benešová a Radek Beneš, Zdena Franková a Aleška Pecháčková.
A ještě bychom rádi vyzvali paní, nebo dámy, které to s nima se cvičili, a je to Hanka Frajdlová a Milena Kovářová. A ten předáme kytičku. Moc vám děkujeme. Děkujeme trsteničkým ženám a dětem za jejich první vystoupení. Trstenické ženy se také představí ještě jednou. A nyní už nám dovolte přivítat na pódiu překvapení, protože se přiznám, že jsme to nečekali, nebo bylo mě to řečené včera. A vystoupí naše krásná omladina, dvě děvčata, Tereska Kubešová a Tereska Kmošková. Děvčata, děkujeme za opravdu krásný vystoupení, klobouk dolů. A za chvilinku se nám představí zase česká beseda z Mistrovic. A vystoupení se jmenuje Polka z prodané nevěsty. Thank you.
ještě chvilinku pauzičku, než se připraví na druhý vystoupení naše trstenické ženy. Tobě ne, tobě vynechává srdce. Kde ty máš? Počkej. Holky, šup. Dělejte, mý blázni. Na zdraví, že nikáme nevěstky. Co se to ale dneska děje? Já jsem za oni budou něco hlásit asi. Co se děje? Doufám, že brzo začne hlásit, protože Emil mě dal ráno do troubí kačenu. No jo. Cože, vy máte kačeny, jo? To blázníš. Ne, nemáme. Sousedová kačena přišla do zahrady. To byla naše. Ne. Já vás všechny zvu na kačeny. Kdyby se přičmoudla, to by bylo křiku. No, červený, bílý, všechno, ale to už je doma, už by mohl hlásit teda. Nepůjdeme na tu kačenu. Ne, to ještě je syrová. Radši mě vyskuš ten rukáv a dělej, makej, ať to do zejmy stihneš. Areál za školou, prodej nosních kuřic, různých barev a různého stáří. Kohouti došli. Tak si kup 10 slepic, kup si slepice. Ticho, co to je? Come on.
vám odvahu, protože to bylo teda úžasný. A teď já vám taky popředám kytičku teda. Určitě si to zaslouží, že jo? No a to bude volíbane jenom on a já ne. Chcem se pít, to si udělal? Bylo to úplně úžasné. Já strašně moc, no, my asi všichni moc děkujeme za to, že jste si natvičili na krásné představení. Sličné slečny Tereska a Tereska. Děkujeme děvčatům za krásné vystoupení. Jen bych teda... Já to nepředávám, jo, protože... Jsem ženatej, já nemůžu už. Děkujeme děvčata. Musím teda říct, že to jejich tatínkům nezávidím, protože aby si pořídili skoro střelný zbraně, aby je mohli hlídat, protože tak po tomhle vystoupení tam budou mít teda plno před barákem, no. Budou vyběhaný cestičky. Kapela Vacenoviáci byla založena v roce 1976 a jejím sídlem je obec Vacenovice na Jižní Moravě v okrese Hodonín. Kapelníkem je Petr Grufík, který současně hraje na křídlovku. Jo, kapela Vacenoviáci se stala v roce 1992 vítězem soutěže o zlatou křídlovku a v roce 2000 tato kapela získala ocenění nejúspěšnější dechovka dechovkové hitparády Českého rozhlasu Praha. V Trsteníci už jednou hráli, a to v roce 2015 na přehlídce dechových kapel zvané Májová křídlovka. S kapelou zpívají Karla Grufíková a Staňa Hanák. A teď už předáváme slovo. Hmm.
Jedna, jedna, dva, tři, čtyři, už nám to funguje. Tak ještě jednou hezké a srdečné, pěkné, i když trochu propršené, ale já doufám, že to počasí nám vydrží nedělní odpoledne tady u vás v Trstěnicích, jak už říkali moderátoři, tak vám přijela do té 17. hodiny zahrát kapela, která stojí právě za mnou. A tím je dechová hudba Vacenoviáci s kapelníkem Petrem Grufíkem. Tipněte si, kolik kilometrů jsme to měli z Vacenovic sem. To neuhodnete, já se zeptám zhruba v půlce programu a ten, kdo to trefí správně, tak získá hodnotnou cenu, že jo, Peťo? Ty už víš jakou. Já to každopádně potom nechám na vás. My vám uděláme takový průřez moravskou lidovou tvorbou. Zkrátka já věřím, to, co vám zahrajeme, že si všichni přijdete na své. Já jsem chtěl představit kapelu těch úspěchů, co jsme dosáhli, ale všechno už přede mnou řekli moderátoři, takže já jim za to děkuju v uvozovkách. Takže mě nezbývá, než představit solisty, kteří budou s touto kapelou zpívat ještě jednou, protože oni si to zaslouží. Kája Grufíková a Staňa Hanák. Tak a pojďme rovnou na věc. Když se řekne Vladimír Pfeffer, já věřím, že vám, znalcům dechové hudby, okamžitě naskočí jeho působení v dechové hudbě Moravanka, posléze Moravěnka a napsal spoustu krásných věcí. Tady je jedna z nich. Malovaná dědinečka. Hezký poslech a hrají Vacenoviáci.
však si ještě mladá, svoboděnku musí krát, ta je všecký nedrá. Sa nese, u slunečka zapadá, za tý štáňské lese, už ju máme kadávají, už jí se vadbu strája, můj milý nejmilejší, už jsou jenom tvoja. Tak to byl Valčík z autorské dílny našeho kapelníka Petra Grufíka. Já, abych na to nezapomněl, abych to nezamluvil, tak jsem říkal, dívejte, včelička tady kolem mě běhá, líce otravuje. Takže abych na to nezapomněl, kolik že jsme to měli kilometrů z Vacenovic sem. Já to trošičku zaokrouhlím, já vám dám tři možnosti, 130, 150, 170. My to samozřejmě víme, protože dneska se googluje, dneska to funguje, moje dcera mi říká, taťko, když jsi blbej, tak si to vygoogluj. Takže to všechno dneska funguje, pán se hlásí a čekám. Nemáte pravdu. 150, paní, dívejte, mám pro vás krásné CDčko, to je cena jen a jen pro vás. Nejkrásnější moravské valčíky, dechové hudby Vacenoviáci, je to vaše. Já doufám, že tady nejsou nějaká média, nerad bych se rozváděl. Už jsem měl nějaké problémy takové. Už nemá cenu se rozvádět. To už nemá cenu? Ne, ani náhodou. Já to manželce doma vysvětlím. Dobře. Tak, pojďme na nejkrásnější písničky, jak jsem vám předal na CDčku. Na hodech muzika vyhrávala. Jen a jen pro vás. Tak každá frajorka
Thank you.
děvčice z Moraví, jak luka rozkvetlo. Věneček zelený, každá si upletla. Dala, a Píťa do hajku, a Píťa dostala. A minulý týden jsem vás viděl u nás v hospodě, má taky krásný název Ukače, a došla tam mladá žena. Dal si pivo, vytáhl krásnou barevnou fotku tchýně, opřel si ji o pohárek, no a vždycky se napil, podíval se na fotku. Napil se, podíval se na fotku. Když pil třetí pivo, kamarád už to nevydržel, povídá, proč po něj furt tak šumíš, ona se ti tak líbí. On se zašňouřil a povídá, kde pak, ale jak mi začne být sympatická, vím na beton, že jsou ožraný. Dámy a pánové, poslední směs podání dechové hudby Vacenoviáci. Thank you.
Thank you.
Katia Porini, z tej malej dědiny. Tam od Katia Porini, tam s nimi včera mluvím. A poprosím Péťu, aby předal kytičku zpěvačce. A zase se bude líbat. Péťo, ještě s kapelníkem! Když si dáme panáka! Časně ráno startoval, ráno zase uvidím. Já ho neviděl, on zase právě ke mně jel. Naštěstí měl doma sestřičku, já za krátkou chviličku láskou k ní jsem zahořel. Časně ráno startoval, ráno zase uvidím. Já ho neviděl, on zase právě ke mně jel. Naštěstí měl doma sestřičku, já za krátkou chviličku láskou k ní jsem zahořel. Já nemohu spát, já vzpomínám rád na plzeňském náměstí, držel jsem tě v zápěstí, tvou maličkou dlaň dále ve své mám, aspoň v duchu, neboť na tu ruku stále vzpomínám. Než se s vámi rozloučíme, tak bychom chtěli znovu poděkovat našim sponzorům za materiální i finanční pomoc. Je to Pardubický kraj, Uzeniny Kořínek, inženýr Bartoš Kávoviny Pardubice, Restrial Praha, stavitelství Jokeš Spol SRO Mrašice,
Automotodíly Netolický Svitavy. Zemědělské družstvo Trstenice. Zemědělská farma Sotona Trstenice. AG Majvald AS Benátky. Brusír na válcu Lopaur. Statek u Ležáku. A dopravní stavby Delta SRO Lubna. A oblastní charita Polička. Nesmíme zapomenout poděkovat všem, kteří se vlastně podíleli na celým tomto dni, který jsme pro vás připravili. Jsou to lidé u vstupenek, lidé ve výčepu, dobrovolní hasiči, kteří zajišťují průběh tohoto celého dne. Obecnímu úřadu, manželům Hoškovým za výzdobu a paní Mrázkové za výzdobu areálu, kameramanu panu Ludvíčkovi a fotografům panu Žďárovi a slečně Tláskalové. Moc si toho vážíme a všem moc děkujeme, protože to není lehká práce a je to časově velice náročné. A jako poslední bod dnešního programu vám zahraje dechová kapela Dolnovanka, která vám bude hrát až do pozdních večerních hodin. A věříme, že si s nimi nejen zaspíváte, ale i zatancujete. A ještě než my se s váma rozvolčíme, tak nám dovolte ještě zase Péťu, aby předal kytičku. Lahvičku jsme zapomněli teda. Kytičku a pusinku, no. Ty se domů ani nevracej. Díky. Jsem se dočkala. Nejsem zvyklý. Tak my se s váma loučíme, Petr Sigl a Veronika Hubinková. Tak děkujeme, přátelé, tenhle parkét je tady připravený pro to, aby se na něm tančilo, takže okolo Žižova, jihočeský valčík, pojďte si zatančit. Počasí nám už vydrží dneska. Žižova, stráně a květiny, tam si mě vychoval, táto můj jediný. Tam si mě vychoval, táto můj jediný. Okolo Žižova, Lužnici Sněžárkou, co jsem miloval, nikomu neprodám. Okolo Žižova, všechno tam srdce má. Okolo Žižova, všechno tam srdce má. Děkujeme. Tak já nevím, kdy jste přišli, ale... Tak to vydržte, jo, od včerejška. Ženský vy máte výdrž, ale. Tak dáme si pěknou píseň. Úvod a originál napsal nebo zpíval Jaromír Majer. No a v dechovém provedení jste to určitě ještě od nás neslyšeli, jmenuje se to Hospůdko známá. Se na město snáší a okrajdou potichu spát. Zazdívám se do ulic, do cizích tváří a hledám, co viděl bych rád. Už bez zájmu míním z kavíkladních skříní, tak podobná v desítkách měst. A v duchu zase vracím se tak, jako nyní krát tou nejlepší se. Známá na násy za můzkem, kam chodil táta na trumpetu hrát. S harmonikou všem hrát, zaspívat.
se smálo a viděl tě u dveří stát. Jak spustila hudba tu písničku známou, já všechno chtěl o tobě znát. Tak přešlo pár hezkých let, s tebe je dáma a věř mi, že není to zlo. I když jsi tak daleko, doufám, že samé hospůdko znává. Hospůdko znává na násy za můstkem, kam chodil táta na trumpetu hrát. S harmonem božem bych zazpěl. V ústech perličky.
Děkuji. Další bude Valčík, Josef Arovka za Moravu. Zaspíváme opět Kubešovku a text Láďa Jacura Nejhezčí kraj. Lákavá cesta do ciziny, lidem se módou stala. Pro ty, co nevěří, kolikrát má naše země zvá. Kdyby se nevěří, kdyby ty krásy zemali, pak by se nevěří, kdyby se člověka, každý dá rozumí, u nás
Teď si zaspíváme opět Kubešovku a text Láďa Jacura Nejhezčí kraj. Lákavá cesta do ciziny, lidem se módou stala. Pro ty, co nevěří, kolik ráz má naše země má. Kdyby se jen trochu rozhlédli, všechny ty krásy znali, pak by si tuhle písničku se mnou zpívali. U nás doma, tam je nejhezčí kraj, když mráz okna zdobí, a nebo kvete má. Má zem není tak veliká a moře tam nešumí. Ale když potkám člověka, každý mi tam rozumí. Tak, děkujeme za naplácání, teď tu máme pro vás připravenou nádhernou polku a já bych ji strašně rád věnoval tamhle manželům Kučerovým, který sem přijeli až z Loun, až od Loun, Louny to je Žatec, tam dělají bezlepkový pivo. Ano, tak já to hned řeknu, jen co tady dokončí myšlenku, samozřejmě to patří tamhle Kyselom, protože to jsou věrní posluchači nejen Dolnovanky, ale hlavně Kubešovy Veselky a jezdí do Soběslavy na festival. A Straňanka je polka, která bude pro vás. Jinak, přátelé, ten Libín, abych to nezapomněl, to je přírodní rezervace u Prachatic. Se je tam mysli vršek, kamizolce zvířek.
za ní kráčela. Myslivec čekal na srdce a tiše šuměl. Myslivec čekal na srdce a tiše šuměl. Do trávy rosa padala a dívenka mu šeptala. Miláčku spolu pak lesem chodili do rána bílého. Do trávy rosa padala a dívenka mu šeptala. Miláčku spolu pak lesem chodili do rána bílého. Slavíček jí cikom zpívá píseň o myslivečku. Slavíček jí cikom zpívá píseň o myslivečku. A ještě jednu sloku. Je téma odřejmě. Takže přátelé, pokalíšku, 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 pokalíšku dáme, pak si zaspíváme, pokalíšku, pokalíšku. Pokalíšku dáme, pak si zaspíváme, pokalíšku, pokalíšku. Tak pojď ty krasouče, na kalíšek. Ne, není, není nad moje potěšení. Srdce své bláhové jsem ti daroval, tak jsem ještě nemiloval. Dnes chci ti říct, že tě mám rád stále víc. Věřím jen to, co Bůh jednou spálí, nerozdvojí nikdo víc. Kousek do nebe.
tak a teď se dozvíte, kam zmizel ten čas. Kam zmizel ten čas? Písní a sousedských ptáček spálil ho mráz, opustil nás. Dnes tam postávám sám. Proč prázdný je stůl? Tmou nepípe ani ptáček. Zavřel se čas, ponechal nás jenom ten vzpomín. Zvěderka vínko, náladu dodá, popíjat budem, budeme pít. Zvěderka vínko.